Hej, toto, co mám na prstu, je touch gear, který můžeš získat i ty. Jedná se o návleky na prsty proti pocení, které vám pomohou vyhrát stresující situaci. Drž hubu, Jaro, teď tu mám řeč já. Návleky si můžete objednat na této stránce za výhodnou cenu, odkaz v popisku videa. Kámo, ale říkám vám, jestli nám padne 22, tak to bude takový mím. Co, koupíme tři? Koupíme tři, ale uvidíme. Tak jednoduše, jo no. Tak, chat. Chci vidět nějaký hypendo, Víte co, chat? Hele, já to udělám úplně jednoduše. Já otevřu první, pak dám bitvu. A při každý prohře otevřu bednu. Ať mám motivaci expit co nejrychleji. A při každý prohře otevřu bedničku. To se ze mě dělá šochu. Jenom, že víte, co je průser, chat, že já jsem si teďka vyplácal všechno štěstí na bednek na můj účet. Ještě 907, vole.